Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte na našem dalším pátečnickém streamu. Na úvod prosím dovolte pozvánku na příští akci. V pátek bude hovořit Lukáš Čížek z Entomologického ústavu Akademie věd České republiky, který bude hovořit na téma ochrany přírody v České republice. Konkrétně se přednáška bude jmenovat Paradoxy ochrany hmyzu v české kotlině, občanská věda jako nepromlčitelný zločin a další historky ze zeleného podsvětí. No a potom za týden v úterý opět od 17 hodin promluví Jaromír Beneš z Přírodovědecké fakulty Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích o změnách sídelní struktury na území České republiky od doby ledové až v podstatě pod dnešek. Pokud vás naše přednášky zaujaly a případně zaujmou, tak budeme rádi, když našemu kanálu dáte odběr, případně pokud zvážíte naši podporu v crowdfundingové kampani na webu startovač.cz. Odkaz máte když tak v popisku pod videem. Tak a já si myslím, že vzhledem k tomu, že máme drobné zpoždění, takže by to na úvod stačilo. A dovolte, abych tady mezi námi dneska přivítal našeho milého přednášejícího Aleše Kuběnu, který už pro pátečníky jednou kdysi přednášel. Bylo to tuším v roce 2016. A dneska jsme se domluvili na přednášku tady po druhé. Konkrétně se budeme bavit o různých druzích nemožného v matematice. Já děkuji Alešovi, že přijal naše pozvání a dovolte, abych mu předal slovo. Děkuji za slovo, já jsem omlouval za to zpoždění. Já jsem si připravoval přednášku, ale narazil jsem na jednu věc, já to sdílnu hned, ale doufám, že mi teda jako nevytuníte, jo? Já jsem zase vypadl. Já doufám, že mi to nevytuníte. Kde to mám? Tohle. Sdílet. Je tady prostě problém. Jako mám dva problémy teda. Jednak jako jsem rozházel omylem synkovi Rubikovu kostku. A kde mám? Jsem kamera, promítám. Jsem na příjmu. Jo, takže jsem na příjmu. Jednak jsem rozházel synkovi Rubikovu kostku, musím mu ji složit, aby jako tam nepřišel. Ale pak jsem ještě narazil na tenhle problém, který sdílím tady. Totiž jako řešení prostě patnáctky, taková jako znáte hlavu, že se prostě překlikává a řeší se, tak tohle je jednoduchý, ale tady je prostě začít z této pozice a vyřešit ji. A to se mi celý den nedaří prostě. Vyřešit tuhle počáteční pozici, že jsou čísla 1 až 15, ale vlastně v jiném pořadí. Prostě nemůžu to vyřešit. Tak jsem, mě to zdrželo a tu přednášku, tak já už se jako přepnu, protože samozřejmě asi, protože řeknu, na co narážím, sdílnu okno aplikace, která okno aplikace uzdílet. Narážím na to, že jsou to vlastně dva různý problémy. Zatímco tohle, ta rozbitá Rubikova kostka, nebo ta rozházená, nerozbitá, je prostě moje hloupost, že to prostě neumím řešit, a je to těžký. A já to opravdu neumím, respektive umím to spočítat, jak to vyřešit, ale neumím to jako tak jako rychle. Tak tohle je problém, to druhý, co jsem sdílel, ta patnáctka, je problém nemožný. Je to jeden takových jako nejpopulárnějších hlavolamých nemožných problémů. Zajímavé na něm je, že se to prostě dá velice snadno dokázat, proč ta pozice 1, 2, 3, 4 a tak dál není možné vyřešit. Alternativou je neřešitelnost pozice s přeskočenou 15 a 14. Samuel Lloyd, který s tím hlavolamem přišel, ten to věděl, takže Rubikova kostka je těžká k řešení, kdežto 15 v té podobě je nemožná k řešení. Jak se to dá dokázat? No, ono prostě každým přehozením kostiček se dodržují určitý pravidla. Ten důkaz je poměrně jednoduchý. A důležité je, že zhruba každá druhá pozice je řešitelná. Když si to vysypete a dáte náhodně ty kostičky, tak máte jedna ku dvěma, že se vám to vůbec podaří, pokud se vám to podaří. Pokud, že to bude, vůbec bude možné. Že to, ono to jinak není těžký.
Ten důkaz je velice jednoduchý, jak se to dá udělat, jak si tady s tím hraju. Prostě takhle to propojíte nějakým rozumnějším systémem, jenom aby to nemohla přeskáčku, a dokazujete, že tam jako vždycky musí být nějaká jako parita pošlu převodů. Tak, je to takový úvod jednoduchý do toho, co je jako prokazatelně nemožné, protože lidi přednáší rádi o všem možném, tak a historii všeho možného, historici, tak já zkusím přednést historii všeho nemožného. Čups. Jak začíná historie všeho nemožného? Jak začíná taková obecná historie? Jak začíná taková obecná historie? Kdyby to spadlo? Jaký je rozdíl mezi těžkým a nemožným matematice? Čili vlastně jako v té matematice spousta věcí vám nejde, ale jako ne vždy je chyba na vaší straně. Někdy to prostě opravdu nejde absolutně. A tak. Jak se taková historie obvykle začíná? Už staří Řekové věděli, že teda už ty Řekové to nevěděli. Už staří Řekové nevěděli o některých věcech, jsou nemožné, o kterých víme. Konkrétně už staří Řekové něco nevěděli, ale teprve sovětská marxistická věda toho dokázala zneužít. Toho, co je nemožné. Tak, co ti staří Řekové nevěděli, tak to se uchovalo jako tři klasické problémy antické geometrie. Jako pozoruhodné na tom je, že to, co jako bylo řešitelné, opravdu více méně vyřešili. Nebo jako nepamatuju si, že by po řecích a po řeckých geometriích zůstal nějaký problém, který by byl řešitelný a skutečně, jako v tomhle, myslím, tím pravítkem a kružítkem, a skutečně byl řešen. Tak ty tři klasické problémy antické geometrie jsou, jmenuju, jedna kvadratura kruhu, čili máte kruh, a vymyslet pomocí pravítka a kružítka, oni se omezovali na pravítko a kružítko, neboli dělání přímek a kružnic, které jsou dokonalé, a v dokonalém světě vymyslet, jak by se udělalo čtverec, nebo strana čtverce a pak je čtverec, který by měl stejný obsah jako daný kruh. Ten druhý jako nemožný problém bylo podobné zdvojení krychle, to znamená prostě vymyslet stejně, když máte hranu nějaký krychle, tak jak vymyslet tu, která bude mít dvojnásobný objem. A třetí, takový jako trošku obtížnější, na který naráží i tady obrázek, je intersekce úhlu, čili rozdělit úhel na tři stejné podúhly. To byly takový jako tři nemožný. Tak a co ta sovětská marxistická věda, jak to zneužila? Groby. Co jsou to groby? Možná předvedu názorně. To jsou prostě úlohy, kterých byly plné archivy KGB. Opravdu. A jejich cílem bylo, pokud možno, jako pokud možno hodně prokvotovat židy na vysoké školy. Jako prostě stanovit nějaký kvóty, kolik maximálně bylo studovat židů, a aby tam nemohli. Tak řešilo to tak, že u přijímaček, samozřejmě jako kromě běžné šikany, kterou tahle knížka taky popisuje, taková jako běžná šikana, ve kterou se setkáte jako u vyučujících, kteří vás fakt nemají rádi. Jo, jako příklad je, že když prostě, příklad, který tam uvádí, je, že prostě měl najít jako řešení nějakých rovnic a napsal řešení je tohle a to bylo špatně, protože to mělo být tohle nebo tohle. Jo, jako opravdu tam jako má. Nicméně ty groby, ty měly být sofistikovanější úlohy a to byly úlohy, které jako opravdu byly měly víceméně jednoduché zadání, čili aby to nepadlo jako šikana, ne nějaká inverze, nějaké šílené matice s kosínama a zínama, tražitelná je. V zásadě měly na konci jednoduché řešení, ale prostě ten způsob, jak dojít od toho zadání k řešení, nebyl k dispozici. Je jako v některých případech, které jsem jako našel, se opravdu jako odvozovali z těch neřešitelných problémů. Jednak se hodně obvali geometrické, které jako falešná cesta vedla k přesně k něčemu takovému, jako že prostě narazíte na to, že třeba potřebujete zvolit krychlí nebo trisekci úhlu nebo tak, jo, ale pak tam byla nějaká jako treková cesta, která vedla k něčemu, nějakému jinému řešení. No a nejasný způsob, jak k němu dojít. Abych uvedl nějaký příklad, já uvedu potom příklad. Tak, možná se vrátím k těm nešťastným Řekům, trošku jsem jim křivdil a pak uvedu příklad na groby. Oni to trošku věděli, protože prostě první důkaz nemožnosti něčeho bylo vyvracení Pythagorejců. Takový jako milý Pythagoras si myslel, a my si to tak nějak myslíme doteď, ale trošku jinak, že víceméně svět se dá popsat jako docela dobře čísly a harmonii nějakých čísel, poměr nějakých čísel, a on sázal čísla racionální. Prý to odvodil, podle legendy, odvodil z toho, že se mu líbil souzvuk
nějakých kovadlin, které měly poměr přesně nějaký rozumný poměr třeba 2:3, takže to byl takový libozvučný tón. Ukázalo se, že přesně tam jako je problém iracionálních čísel, ale to se ukázalo, až když se pokoušeli jako ladit klavír, udělat nějaký klavírní ladění. A když se pokoušeli tu vlastně to spektrum rozdělit na libozvučné, tak to prostě nešlo. No, ale do toho skočil Hippasus, který dokázal, že to prostě nejde, že odmocnina ze dvou je iracionální. A zase mi spadl program, nemám mě rád, takže začnu za chvilku. No, tak já budu pokračovat tím bez programu, než se mi teda tady, já to zatím zhodím. A budu pokračovat znova teda, startuju si ho znova, ten program. No, ten Hippasus vlastně jako byl takový jako první důkaz, že vlastně ta odmocnina ze dvou je, jako dneska bychom řekli, iracionální číslo, ale vlastně to byla jako taková jako první nemožnost, že prostě není možné ho napsat jako poměr, což si jako mysleli, že ne. Když jsem psal na toto téma bakalářku, protože já si o tom myslím ještě něco trošku jiného, ale je to jako na úrovni spekulací, tak jsem jako na to na Fieldě obhajoval bakalářku. Hned na to, co tam dojdu. Odmocnina ze dvou, iracionalita, že prostě to není poměr dvou celých čísel, se dokazuje poměrně těžko. Odmocnina ze dvou, nebo jako není to těžký pro nás, ale jako když člověk nemá ten kalkul, najdeme nejmenší čísla, že by to byl jako poměr těchto dvou čísel, kdyby to bylo rovná se m lomeno n. Promítám nebo nepromítám? Nepromítám to, ha, nebo promítám? Tohle, dílet, zapomněl promítat, když to spadlo. No a kdybychom hledali takové, tak je rozdělíme, tak je rozložíme na, tak najdeme ty nejmenší takové a teďka jako, když jsou obě sudé, tak by se dali pokrátit a když je jedno sudé, tak na druhou by bylo dělat na 4. Jako důkaz, který prostě jako se dá jednoduše vysvětlit, když jste matematici, ale pak je rozdíl. Jenomže, když se podíváte na zlatý řez, který je tady, tomhle. A připomínám, že Pythagorejci toho těchto obrázků měli plno a zlatý řez znali, tak tam je důkaz na jeden řádek, že zlatý řez není racionální. Kdyby to byly nejmenší čísla m lomeno n, kdy se dělí, tak n minus m lomeno n je taky. Tečka. Jestli to věděli nebo ne, to nevím. Jako hypotéza moje byla, že to tak nějak tušili, ale v zásadě to nebylo jako zásadní, protože jim to nerozvracelo celý svět, protože vlastně s pětiúhelníkem nepracovali, jenomže pětičetná symetrie, tak když skutečně žije v přírodě, tak to není jasné. Jako proč se jim to vlastně nelíbilo, ale jako, že ten Hypaty, že ten Hippasus, který, že vlastně přišel s něčím jako podstatným, čtverec, bez toho se neobejdu, tam má přímo Pythagorovu větu, jako on sám to řekl, že potřebuje ve čtverec, tam Pythagorova věta a Pythagorova věta dokazuje, že to číslo není racionální. Že, tak, no. Tak. Řešení neexistuje. Co znamená ovšem v tomhle případě, že to řešení neexistuje, že to není možné, že se to budete piplat. No, tady u ty 15, jak jsem si s tím blbnul, tak se to dalo ukázat jednoduše, že se prostě ukázalo, že nelze překročit nějaký práh, konkrétně dostat prostě se sudých permutací lichou, když se počítá prostě počet přehození menší čísla na větší. Tady je trošku komplikovanější, protože tady to, že řešení neexistuje, to znamená, není možné třeba trisekovat úhly nebo kvadratura kruhu, vlastně znamená takhle, že neexistuje řešení bez toho prvního problému, totiž najít dvě čísla, již poměr by byl úhlo příčka ve čtverci, to vlastně jinými slovy říká, že opakování plus minus krát děleno se dostanete odmocnina ze dvou. A neřešení toho druhého problému znamená, že opakování plus minus krát děleno a odmocnina, druhá odmocnina, se nedostanete ani k odmocnině z pí, což je vlastně tohle, jo, pí, já to pí asi znáte, takže skvrt krát pí, tak jenom ukážu, jak by tam měl být n zamináč, no, zhruba k takovému číslu, nedostanete se ani k tomuto číslu přesně, k tomuto jo, k tomuto 7, 7, 2, ale ne až nakonec.
opakováním. Protože je to třetí odmocnina, tak tomu se taky nedostanete, a kus tank 10 stupňů, k tomu se taky. No, dobře. No, taky se prostě k tomu nedostanete. Jo, odmocňování. To, že existuje neřešení, znamená matematicky, že vlastně oni si jako mysleli, že Řekové si mysleli, a my se tak jako myslíme taky, že víme, co to je rovina. Jo, že my si to představujeme jako reálná čísla, ale ona ta starořecká rovina geometrická, kterou dostaneme kružítkama a pravítkama, může fungovat i na jiných principech, že nevezmeme všechny reální čísla, ale jenom přesně ty, ke kterým se dostaneme plus minus krát dělno odmocňování z jedničky. Jo, jako, čili vlastně jako nějaký závěr pole, teda by to měl být moc odborný. Jo, taková jako trošku jako rozředěná rovina. A vlastně tam jako existuje úhel, jeho třetina neexistuje. Jo, že prostě už se k tomu nedostaneme. A je to jako naprosto dobrý model geometrie. Že to není ta rovina, co si po ní představujeme, to musíme nějak překousnout a dá se to překousnout. Horší je překousnout, že nevíme ani, co jsou reálná čísla, co jsou přirozená čísla. Jo, to už je takový jako obtížnější překousnout a dostanu se k tomu. Co mi, tak úplně přeskočím spoustu staletí, až do 20. století. 20. století máme, my vlastně jako nevíme, kolik odmocnina ze dvou, ale dokážeme spočítat, že je to přibližně, nevíme, kolik třetí odmocnina ze dvou, ale dokážeme spočítat, že je to přibližně 1, 2, 5, 9 a 9, 9 a tak dál, třetí odmocnina ze dvou. To znamená tak pí, kolik je, když se to pamatujou. A v zásadě, kdybychom měli jako dost výpočetních prostředků, nebo dost času, nebo cokoliv jiného, tak to dostaneme na 10, na 100, na 1000, na milion. Přátelé, Chaitinovo číslo ne. Chaitinovo číslo je reálné číslo, a řeknu pak důvod, o které víme, že existuje, víme, že je mezi dvou a jedničkou, máme nějaké vlastnosti, ale prostě máme limit. Na určitou přesnost to prostě nespočítáme. To je dokazatelné a to je další nemožnost matematice, která ovšem plyne až ve 20. století, takže se k ní prokoušu během přednášky. Jinak jako, teda budu spoilerovat trošku, vyplývá to z problému zastavitelnosti, neřešitelnosti problému algoritmické zastavitelnosti. Je odvozený z toho. Doufám, že to nespadne. Tak, co ještě nejde v matematice? Ono toho nejde spousta, ale v zásadě je to takový, jako potom už nepřekvapivé, že to nejde. Co ještě nejde? Třeba tohle nejde. Integrál sinus z dz. Jo, jako nejde to v tom smyslu, že se vám to nepodaří integrovat přes ty všechny metody per partizace, co jste se učili. Jo. V tomhle smyslu to nejde, znamená, že to prostě do řešení, jako je to nějaká funkce, která existuje, ale nedokážete si k ní dohrabat přes plus, minus, krát, děleno, odmocnina, logaritmus, exponenciála, přes ty základní funkce, sinus, kosinus, já nevím, co ještě máme. Jo. Ale jako řešení je jednoduché, prostě se zavede další funkce, integrál sinus. Většina softwaru tu funkci má, jako možná už má i Excel. Excel má speciální funkce, takže nejspíš tam bude integrál sinus. Jo, takže vlastně jako nejde to, ale je to nic zajímavého, že to prostě nevede k nějaké konkrétní, bez toho, že máte integrál sinus, se nedostane to, že by to byla třeba odmocnina z x na druhou plus sinus x na moc takového. Tak to třeba nejde. Tohle nejde, ale jako je taková tohle nejde. Nejde prostě řešit rovnici stupně větší než 5. Já doufám, že tuhle jsem si vymyslel, doufám, že jsem netrefil tu výjimečnou, která by řešit šla, ale myslím, že ne, jako myslím si, že to, že tam chybí ty dva členy, jako samo o sobě nezavdává řešení, aby tam musel chybět nějak jinak. Jo, dokázalo se, že prostě jako nedojdem žádným postupem, sčítáním, odčítáním, násobením, dělením, odmocňováním a tak dál, k pravidlu, které vám vyřeší rovnici pátého a vyššího stupně. Je to celkem, jako dá se to dokázat tak, že vlastně, kdybyste měli nějaký pravidlo, tak ono by fungovalo při různých permutacích a přehazování a už se blížíme přesně tomuto grupovému problému, se kterým se teďka hrál, že prostě jako od pětky nahoru už to přehazování nefunguje tak pěkně. Podrobnosti Galoa. To neznamená, že některé nejdou, některé jdou řešit, ale prostě ne každá. Tak, grob. Jeden takový jako otravný grob, není tak zajímavý jako ten, který zmíní zápětí, je x na čtvrtou, minus 14, x na třetí, plus 66 na druhou a tak dál. Tohle bylo přímo přijímačka, přesně jakoby zadání, to nebylo přijímačka pro všechny, to dostal prostě konkrétní člověk řešit. Je to, jak vidíte, rovnice čtvrtého stupně, to jako většina z nás neumí, jenom jako opravdu už máme na čenci, řešit rovnice třetího než kvůli čtvrtého stupně. Ono to jde, ale když jako člověk zrovna uhodne tu substituci, kterou má, tak se to převede na nějaký tvar a pak se jako ukáže jednoduché řešení. Takže takový to grob. Já jsem chtěl jiný grob, ale možná tam ještě jako se dostanu k němu. No, odpověď je, no a co?
No a co, že to nejde, tak jako my to řešíme přibližně. Jo, jako tohle je ta funkce, vidíme, že tady má někde kořen, tady má někde kořen a dokáže se tomu libovolně přiblížit, takže to jako není problém. Co ještě nejde? Takže to nejde prostě takhle. Co ještě nejde? Vyřešit úplně jednoduchý epidemiologický sir model. Vyřešit v tom smyslu zase, že bychom dostali, ten model vypadá takhle, já jsem zmínil tenhle, ono spousta diferenciálních rovnic nejde vyřešit, jo, jako třeba spousta i obyčejných spousta diferenciálních rovnic ve stejném smyslu, úplně stejném smyslu nejde vyřešit, totiž, že prostě nedokážete najít jako explicitní řešení, které využívá ty běžné funkce a integrály a integrály, jo. Tenhle třeba nejde, jo. Je to epidemiologický model, to je úplně ten nejjednodušší, my používáme složitější a znamená to, že jsou tady prostě lidi, kteří jsou suspektibilní, čili kteří se můžou nakazit tou infekcí, ti, kteří jsou už nakažení, infekční, a pak R, to znamená buď rezistentní pro optimisty, pro pesimisty remote, a to jsou prostě ti, co jsou mimo. To znamená, buď tu nemoc prodělali a už se znovu nakazí, nebo tu nemoc prodělali a už se nakazí vůbec ničím nikdy. Jo, což je ta horší stránka. Tak jako jednoduše je, že prostě nakazí se, když se setká nakažený s nakaženým, tak se s nějakou pravděpodobností nakazí a zvyšuje se procento. Infekční přibývají, ale ubývají tím, že se vylečují nebo umírají a tihle přibývají. Tady je odpověď jako to řešitelnosti, opět jako no a co, protože my jako naprosto přesně víme, jak se ten model bude chovat. Co to bude dělat, bude to vypadat nějak takhle, že dojde k vrcholu, dá se spočítat. Když jsou tam trošku jaký drobné změny, po epidemii v týdnech, tak se jako trošku změní. Ale v zásadě jako se tam jako nic neděje, jako zvláštního. Tady ten poměr, jako no a co prostě. Jo, jako umíme to řešit stejně, jako umíme řešit tuhle rovnici přibližně. A když to budeme chtít přesněji od dva řády, to uděláme přesně od dva řády, není to problém pro počítače, tak stejně tak dokážeme tohle řešit přibližně. A když to sem přesněji, tak uděláme přesněji a víme přesně, co to udělá. Jako není to no a co. Tak, řešit SIR model. No a co? Tak, jenomže už se blížíme nějaké jako nemožnosti dynamických systémů. Nemožnosti dynamických systémů je tohle. Vlastně to je dynamický systém už. Takové jako jednoduchý, že se vyvíjí podle nějakých pravidel, které dokážeme přesně popsat. Existují dynamické systémy stochastické, existují deterministické. Deterministické jsou přesně tyhle, stochastické, kdyby tam dali nějaký prvek náhody, že občas jako se občas dorazí víc virů a občas se jako zafouká někde větíček a někdo se nakazí víc, jako tak to taky dokážeme. Tak, dobře. Něco nedokážeme vyřešit pohyby sluneční soustavy z perspektivy 5 miliard let. Zase. No a co? Jo, tak si to jako nasimulujeme podobně. Jenomže tady to no a co má trošku horší konotace. Na rozdíl od SIR modelu, který byl jako jednoduchý. No a co Merkur? Přátelé, tohle je článek, který vyšel zhruba před 10, který vyšel v Natureu, a tam to zkusili simulovat. Velký tělesa sluneční soustavy, jako který prostě našli a tak dál. A simulovali jako několik situací v rozpětí 5 miliard let, jak se bude chovat sluneční soustava. Jediné, co se změnilo, že posouvali opravdu hypoteticky o milimetry až centimetry oběžnou dráhu Merkuru. No. Současnou. Prostě my samozřejmě nevíme s přesností na centimetry. To jako nedokážeme z jednou důvodu, zaprvé, protože nevíme přesně, kde je těžiště. I když Merkur vidíme, tak nevíme, kde je těžiště, protože to neodhadneme, z čeho se přesně skládá, jako jak je vychýlený. A za druhé, jako na to, že bychom věděli těžiště všech planet sluneční soustavy. A za druhé, i kdybychom to těžiště poznali, tak jako nepoznáme na centimetry, to je prostě jako mimo naše veškeré možnosti. Potíž je v tom, že z perspektivy těch 5 miliard let, to je se sakra důležité. Například, v některých modelech, ten model, jako někde prostě posunutý o pár milimetrů, ten Merkur spadne na Slunce během těch 5 miliard let, takže vlastně už jako skončí Merkur a pak už se nepohybuje nijak. A v některém se pro změnu srazí s Venuší a vytvoří jako super těleso. No, a druhé, no a co se týká nás trošku víc, protože no a co Země, no tak teoreticky se na to týká. V těch samých modelech dělala úplně všechno, psí kusy. Dokonce se i srazila s Měsícem, myslím, že s Marsem jsme se srazili někde a někdy se jenom vyhodila excentricita té Země. Jo, takže jako vlastně na rozdíl od toho no a co epidemiologického, kde vlastně jako trošku větší počet nakažených znamenal, že průšvih přijde trošku rychlejš a vrchol a ten pokles přijde trošku rychlejš, nebo ten nárůst nebo trošku pomalejší, a v zásadě se jako nic nezměnilo v tom jednoduchém modelu samozřejmě, v těch obecných ne. Tak tady je opravdu jako malý centimetrčky nám úplně rozvrátí celý ten systém. No, že prostě je to jako, kdybych to měl říct, tak je to chaotický.
Začnu fyzikálním grobem. Možná vám řeknu ještě matematický grob, ale nebo začnu fyzikální a pak vám řeknu jako pěkný matematický. Nikoli takový otravný, ale pěkný. Opravdu, který vede logiku. Ale začnu tím grobem. Ten grob, jinak to grob znamená rakve, jo, jako rusky. A jsem zapomněl říct, že to je důležité, že opravdu tak pojmenovávali, opravdu, když přišel někdo s nějakým úlohou. Zaprvé, někteří ti vědci, matematici z nějakého důvodu, který Varin, který jako dobře knížku i další, byli prostě strašně antisemiti. A jako nepochopili ty lidi vůbec proč, oni se jako stýkali, prostě normálně byli jako mezinárodně uctění, mezinárodní komunikace, třeba Potragin zrovna. Ale prostě z nějakého důvodu fakt jako divoce nenáviděli Židi. To nebyl jako skrytý antisemitismus, že prostě jako překáželi nebo dělali ty problémy. Oni prostě píšel Potraginovi, že prostě úplně zuřil jako a snažil se jako opravdu nepřijmout, jako pokud možno Židi, ne jako kvotovat. Není jasné proč, jako psal, že jako neví ten Varin, jako proč to psal. Tak, začnu fyzikálním grobem. Kdyby se tě někdo ozvat, takhle začnu. Můžete si to rozmyslet. Je to vlastně opakování tohoto pokusu, který nemohl vidět. Je to Galileo pokus, experiment, že Galileo pustil z šikmé věže, myslím si, že dělovou kouli, nebo to tam pustil, to jsem asi nechtěl tahat dělovou kouli. V každém případě vajíčko a něco. Jo, to druhý ne. A stopnu si, jak rychle to spadne. Tady mám video a já ho sdílnu, jestli mi povede, kdy to opravdu opakuje na měsíci. Neopakuje to teda s dělovou koulí, ale jak se tady dávají ty videa, existuje to, toto nemáte, co? Jako sdílení videa, tak já to sdílnu bokem. To má běžné Jitsi to má, ale tady prostě ten experiment opakuje na měsíci. A jinak tohle zvukem, ale budíš, stejně se můžete tady klidně najít. Jo, já jsem na poslední chvíli vypadl, ale už jsem zpátky. No, dopadlo to dobře, protože na měsíci je stále menší gravitace. No, tak, v čem spočívá ten grob? Představte si, jako tam to bylo okometrické, ale co se stane?
Tak doufejme, že už bude teda všechno v pořádku, tak já předávám Alešovi znovu slovo. Jo, byla technická pauza, jak dlouhá byla? A tak pustil jsem toho kosmonauta nebo ne? Toho jsem ještě měl, ne? Jo, kosmonaut tam byl, ale potom už to, co jste říkal dál, tak to už tam nebylo. Jo, tak já to řeknu znova. Je to prostě ten fyzikální grob, neboli jako způsob, jak jako někoho nevzít na vysokou školu. Ten trik, rakev. No, představte si, že by to nebylo jako u toho kosmonauta, okometricky, ale že byste to dělali opravdu. Vzali byste dělovou kouli, kde by se nahoru chtělo pustit a pustili byste z výšky 10 metrů na měsíci, tak byste dali peříčko a pustili taky z výšky 10 metrů. Dopadla by dělová koule rychleji, pomaleji nebo stejně? Kdyby byl menší čas, byste to opravdu měřili přesně a ne okometricky. To je těžká otázka. Já to vlastně nemám reakce, tak jako jenom si budu představovat, že nějakým způsobem reagujete, víte. Já jsem zapomněl, že nejsem na běžný hodině, že to je jako stream takovej, ale budiš. Tak můžete si to rozmyslet. Ono se sice říká, a ještě se udává ten měsíc, že dopadnou stejně rychle, ale přátelé, není to pravda. Dělová koule dopadne rychlejš. Proč? Protože sice měsíc přitahuje dělovou kouli, ale taky dělová koule přitahuje měsíc. Jo, jako, a když si to spočítáte, tak on trošku přitáhne k sobě víc než a rychlejš než to peříčko. Takže to není přesně. A co k tomu chci říct, že prostě my jako máme jakýsi štěstí tady. Máme takový štěstí vesmírné a já k tomu mám jako dávku štěstí domácího. Máme štěstí vesmírné tím, že vlastně jako máme tady pravidelný pohyb, dokonce i když jsou jakoby, když ten mass ratio, samozřejmě, když máme dvě tělesa, tak je to ještě v pohodě, ale i když máme víc, tak to štěstí naše spočívá, že okometricky je to úplně jedno. Že ten měsíc je nesrovnatelně těžší než ta dělová koule, Země je nesrovnatelně těžší než měsíc, takže se jako, aspoň jako v krátkodobé a hodně dlouho krátkodobé perspektivě několik miliard let nemusí brát moc v úvahu, že by jako měsíc nějak hýbal Zemí a než kvůli jako sluncem. Jo. Takže to je to naše štěstí. To štěstí nám umožňuje jednu věc, jako kterou jsem tady jako dal domácího štěstí, když tady prostě nám ten poměr planet takový, tak evidentně je to pravidelné, je to prostě kopernikánský systém, i když je tam hodně, ne, že by bylo věčné, žádné štěstí není dokonalé, kromě našeho domácího štěstí Milovicích, ale přece jenom jako z perspektivy miliard let už to jako není dokonalé, ale prostě na takový ty běžné, na takovou běžnou evoluci to stačí. Že jsme se nějakým způsobem vyvinuli a že dokážeme nějakým způsobem předpovídat. Já ukážu, jak se to promítá na mém domácím štěstí. Tady otevřu domeček svůj, jsem si našel na mapách, jsem měl vyfotit. Já mám tohle, já si prostě jako, jak tady mám zahrádku, tak tady sbírám vodu a řeším vlastně jako úplně ten samý problém, jako řešili asi tak 10 000 let přede mnou různí lidé, jako asi většina lidí, jako by se když dělala to, nějakým způsobem řešila. Totiž, kdy je dobrý co sázet, kdy bude teplo, kdy bude zima, kdy budou mrazíky a tak dále, jak se budou střídat roční období. Je to sice po každé jinde, samozřejmě na Filipínách se střídá, jako někde se střídá období dešťů, v Ázii někde je sucho pořád, tady se střídá jaro, leto, podzim, zima. To štěstí nespočívá v tom, že přesně věděl. Jako já tenhle problém řeším, tenhle úvahový, jestli bude zima nebo teplo, a jak dlouho bude teplo, jak dlouho bude zima. Tím, že si tady napouštím dešťovou vodu do těchto IPC kontejnerů, mám tady dva kubíky, z druhé strany mám druhý. A samozřejmě jako vodu potřebuju na jaře, a na jaře je vody málo, na jaře neprší zahrádka a potřebuje vodu. Takže by se mi hodila, a ono taky jako neprší furt, tak bych jako se mi hodilo napustit ty kontejnery brzo. Napustit je včas. Problém je, že když přijde mráz, jako třeba teďka, když jsem si minulý týden říkal, já si bych už neměl napustit. Tak co? Tak jako najednou několik tisíc váhy, protože to prská, když přijde nějaký velký mráz a bude to plný. Zničí se to a už to nebude spravit. Jo, takže vlastně jako nějakým způsobem, jako, jenomže to štěstí spočívá v tom, že to je jediná úvaha a sice prostě riziko. Já svažuji jenom riziko, jestli mi to vyplatí do toho rizika, jestli se mi těch několik jako stovek za tu vodu, kterou budu muset zalívat, je to zhůvěřilost, vyplatí riskovat zničení těch kontejnerů a koupat pak nový a jsou s tím starostí z dopravou, jestli cosi. Kdyby tomu tak nebylo, někdo takový štěstí nemá. Třeba takový jako nešťastný. A to štěstí spočívá v tom, že já vlastně jako tohle přesně nevím, kdy mám udělat ten start, ale v zásadě vím, že když udělám dost pozdě, tak už mám jako velmi malou, jsem jako velmi malém riziku, že budu mít průšvy. Když jako začnu a půjčit až v květnu, tak to neznamená, že v červnu najednou začnou jako super mrazy. Jo. A to je právě to, že se prostě opakujou naprosto periodicky ty jevy, keplerovská. A sice, že prostě ten měsíc, že ta země téměř nehýbe tím sluncem. Tak. Problém nastává,
když ty tělesa opravdu hýbou sebou, když se to nedá zanedbat, nebo když to nemá perspektivu miliardy let, když dostávají miliardy let dobru. Problém tříd a více těles. Třeba stejně hmotných. Model, už jsem půjštěl na začátku, nějak tak to vypadá. Jo, jako, já jsem tady stanovil, že prostě mají menší hmotnosti, to znamená, když dám menší hmotnosti těch jedněch a ty druhý další, tak, tak nějak jako obíhají kolem sebe. Když nám srovnatelné hmotnosti, tak dělají opravdu psí kusy. Jo. Prostě, a to je jenom dvourozměrná simulace, prosím, jo, a to ani není trojrozměrný. Opravdu nepočítám třemi rozměry. Když prostě jako každé ovlivňuje každé, tak je to hrozný. Tak je to, a to ty poměry jako nejsou ještě, zdaleka se neblíží té skutečně zostavový nepoměrům, kde prostě jako 93 nebo 4, nevím kolik, my jsou střejeno jako do toho jádra slunce hmotnosti. Takže jakmile máme tři a více těles, tak najednou to jako nejsme schopni spočítat a nefunguje nám to no a co, jako když to spočítáme méně přesně, že se to bude chovat v zásadě podobně, akorát jako menší přesností. Funguje to tak, že spočítáme jako malinko méně přesně, tak prostě se to za chvilku začne chovat úplně divoce a úplně jinak. Merkur spadne na slunce, když to spočítáme špatně, nebo naopak se srazí s Venuší a já nevím co všechno, prostě co se může stát. Taková soustava to je, či a více těles, když se počítá. To bych tomu inspirovalo, ty přednášce, že vlastně ta sci-fi, o které se pak zmíním, je velice pěkná, že zabavila konečně čím jiným než cestování v čase, relativitou a kvantovkou, zabavila jiným jako zajímavým matematickým problémem. V zásadě to znamená, že když má těleso nějakou hmotnost, tak se zrychluje nebo zpomaluje podle pravidla, že ho zrychlují nebo zpomalují všechny ostatní tělesa, umění své hmotnosti a její vzdálenosti jejich. Takový trisolarané, hypotetická civilizace z čínské sci-fi Liu Chi Sina, jestli to správně, takový štěstí neměli. On to situuje na planetu, která tak nějak jako různě pobíhá mezi Proxima Centauri, Alpha Centauri a to třetí je co Sirius, asi myslím. Jo, já se znal nespoň teda. A v zásadě jako problém je, že ty hvězdy jsou jako dost jako podobně hmotné a hýbou se. Takže s tou planetou švíhají sem a tam. Jo, že prostě se chovají chaoticky, jak jako pak řeknu, že prostě nic. Oni jsou jako docela dobře evolučně uspůsobení. Jako když prostě to vypadá, že přijdou špatný roky, zima nebo moc horko nebo tak, tak se dokážou jako vysušit svoje těla a nějak jako způsobem, nějakým způsobem jako někoho pověřit tím, aby je pak jako zase napustil vodou a oživil. Jo, čili vlastně dlouhé roky, desetiletí, tisíciletí, když je prostě špatně, jsme moc blízko nějakému slunci, jsme moc daleko od nějakého slunce, je moc zima, je moc teplo, tak vlastně nedělá nic a pak je oživé a jedou znova. Jenomže by potřebovali jednu věc, jako vědět, kdy to bude. Spočítat si, kdy teda budou dobré podmínky. A ukazuje se, jako já jsem trošku jako trošku už spoiloval i v tom návodu, že to prostě spočítat nelze. Jo, že oni mají jako spoustu, vychází to, on ten autor popisuje spoustu teorií, jak jako popsat, co se bude dít a co se bude konat. Oni jako vždycky, to prostě ty chaotické systémy už tak dělají a čítila svůj systém taky, že dělají to, že vlastně jako nějakým způsobem jako vypadají strašně, že po mně dlouhou dobu vydrží vypadat naprosto neškodně. Hezky si obíhají kolem jako periodicky, úplně keplerovsky, úplně nádherně, jak jsme zvyklí my. A pak jako najednou prostě se to celý rozhází. Stejně jako z perspektivy Země, tak jako vlastně poměrně dlouho tady naše Země obíhá celkem slušně kolem toho. Kromě toho, že oni jednou něco narazili, tak je nakrivo, což je vlastně dobře, protože to nějakým způsobem umožňuje vznik života. Ale vlastně jako obíhá slušně a celkem se nic neděje. Možná ještě, jak jsme přišli o ten měsíc, tak taky bylo. No ale pak jako najednou začnou zmatky. Jako ta doba té slušnosti, kdy tady funguje ten život, je třeba ta miliarda let, jo. Jako, takže vlastně jsme se jako, nic se nám jako nestalo, ale v dalších miliardách se možná stane. Tak kdybychom to aspoň věděli, když se to zase vrátí k slušnosti, tak se hezky vysušíme, zakomponujeme, zakonzervujeme a řekneme, že nás pustí. Jenomže problém byl, že to nemá. Že ty tři tělesa jako řešení nemají. To je vlastně, takže vlastně jako naráží na nemožnost. Čím to je? No tak jako takový, jako řekněme, interní důvod, jako matematický, proč si mysleli, že to jako bude těžký, byl, že vlastně, jakmile máme tři a víc těles, tak najednou máme prostě víc proměných než rovnic. Jako pro každé těleso máme dvě rovnice, ale máme vlastně šest. Pro dvě těleso se to ještě dalo jako jakž tak uspořádat,
v tom předchozím šťastném modelu, jak jsme to měli uspořádané, že se prostě vezme nějaký těžiště soustavy a řeší se, jak to koluje kolem něj, jo, ať už to bylo jakkoliv, jo, jako dvě tělesa fungovaly pohodově vždycky. Jo, až na to, že to teďka nepřepočítalo. Čips. Když to, u tří těles už to prostě nefunguje, už jako najednou prostě jako nemáme řešitelnost. A to je interní důvod, jako proč si to mysleli. Takový Kepler, Newton, který přišel s tou soustavou vlastně, takovou jako modelem, který vysvětloval ty Galileo pozorování a kopernikánský, tak on si to jako uvědomoval a právě to prostě pro něj byl jako, on byl jednak byl zbožný, jednak byl trošku mystik, trošku ezo, jako myslím si, že by dostal bludný balvan, jako Newton, kdyby dneska žil, nechci hejtovat bludný balvan, ale jako bylo by to možný, jenom, jo, ale mimo jiné jako tvrdil, že prostě jako opravdu by se, že opravdu jako těch podmínek je tolik a ty lítačky kolem toho, že prostě musí být nějaká vyšší síla, teda jako Bůh samozřejmě tím myslel, která udržuje, aby to, jak se to do toho chaosu nezvrhlo. Jo, jako, což ti astronomové, ti autoři toho článku Nature si to nemyslej. Myslím si, že se to chaosu zvrhne, jenom my jsme si náhodou jako zrovna osedlali, nebo jsme se tady jako, jsme tady ožili v nějaké jako docela pěkný periodě, kdy jsme nespadli ani na slunce, ani jsme se neskazili z Venuší. Ale opravdu si to jako myslel, on si uvědomoval tu možnost toho chaosu. Nedohledal jsem, já si to myslel proto, že mu to přišlo jakoby ten systém velký, že těch planet prostě hodně a že se hodně ovlivňují a je tam hodně rovnic, anebo jestli si uvědomoval už tohle, že to je neřešitelný, tak jako jestli to byla ta intuice. To nevím, jo. V každém případě, kdo si to uvědomil, byl Poincaré. To jako při nejmenším, a pak další, kteří to ukázali. Takový jako, to je ten explicitní důvod, je prostě ten chaos, který byl pozorován a ukázalo se, že má opravdu jako spoustu chaotických řešení z toho. Tak, chaos a jeho pravidla. Tak, chaos, jak vypadá takový milej chaos? Něco, co funguje podle jako nějakých jako relativně jednoduchých podmínek, říká se tomu deterministický chaos, protože v zásadě jako nepočítáme s tím, že by to byla náhoda. S výjimkou jediné věci, jediné náhody, nevíme úplně přesně, kde jsme na začátku. Ukazuje se, že to se sakra není jedno. A to i krátkodobě, to i střednědobě. My to prostě neokážeme řešit. Efekt motýlých křídel a tak, jako, že to explicitní řešení neexistuje a řekněme, ať implicitní řešení, když s tím pracujeme nějak jako fenomenologicky, čili vlastně modulujeme si to, tak stačí jako jedna malá chybička zaokrouhlení, špatný, jo, a najednou se to celý rozháže. Tak, nejprve pravidla teda chaosu. Historicky, nebo jako přeskočím v historii chaosu a pak řeknu pravidla. Historicky jako první byl opravdu ta neřešitelnost problému tří těles, o kterém si jako mysleli, že jsou řešitelný přes, že sice není řešitelný takhle, přímo jako explicitně, a to ani tak, že ani když se vzdáme těch integrálů a řešení přes kvadratury. Poincaré jako přišel s tím a základní dynamický systému, že vlastně možná to nebo řešitelný vůbec. A že to jako může být chaotický chování. No, a Edward Lorenz si vytvořil meteorologický model, v zásadě úplně jednoduchý, se třema rovnicema model, kterým jako simuloval nějaký vývoj chování, oblačnost, jak se lítá, vypadalo to jednoduše, a pak jednou nevypnul počítač, druhý jenom zapnul a nastavil ho zpátky. Ukázalo se, že najednou se ten vývoj chová úplně jinak. Přestože se snažil trefit přesně do stejných počátečních podmínek, tak jako to, tam, kde jako dopočítal, nebo šel trošku zpátky, aby viděl, tak se ukázalo, že i když šel trošku zpátky v čase, než kdy dopočítal to předchozí den nebo týden, nastavil přesně do těch podmínek, ale protože to neudělal přesně s přesností 0,0 nic, nebo možná udělal, tak se to najednou vyvíjel úplně jinak. Tak mu to bylo podezřelé a mě už zase padá tady počítač, teda program, tak... To dořeknu zatím bez, se tady, tady oddílím a zatím to řeknu, než se mi spustí zase po třetí jenom během přednášky. To dělají ty hračičky, já jsem si jako nevyzkoušel všechny ty hračičky a simulace chaotických systému a neviděl jsem, co to dělá s celým. Enable.
Tady. Tak, kdyby měl říct něco o pravidlech chaosu, tak v zásadě jsou tři, se které definují chaos. Nejsou nezávislé v tom smyslu, že ze dvou se dá odvodit třetí, ale udržuje se to jako trojice, protože oni nejsou nezávislé jako pro nějaké systémy, které známe, ale vlastně jako furt se udržuje, že kdybychom třeba chtěli něco jako zjednodušit, zvolnit nebo tak, tak kdyby to šlo, kdyby to bylo nějaký jiný systém, než to, že vlastně pořád, než že lítají planety, nebo že se něco furt opakuje, jako pekař zamíchá to těsto, tak pro ně by se hodili budou tři. Tak první pravidlo je nutná, nikoli postačující podmínka, citlivost na počáteční podmínky. Přátelé, jako na rozdíl všeobecně rozšířeného mínění, citlivost na počáteční podmínky, neboli černá labuť, ještě nedělá chaos. Je to nutná podmínka. Citlivost na počáteční podmínky je i tohle, jo, jako cokoliv. I taková epidemie, jo, jakože když to dám jenom trošku, tak to spadne, ale on to samozřejmě chaoticky není. Takový i ten SIR model, ta jednoduchá epidemie, je vlastně citlivá počáteční podmínky, protože kdyby jako náhodou tam jako ten virus, to viru bylo méně v kritické množství, třeba nula, tak se teďka jako, teďka nemá problémy, teďka přenáším naživo. Jo, jako, takže to je citlivost. Neříkám, že není chaoticky, ale prostě jako, že citlivost na počáteční podmínky je nutná podmínka chaosu, ale nepostačující. Jinými slovy, 1 cm merkuru vede k tomu, 1 cm rozdílu merkuru může vede k tomu, že se děje něco jiného. Nutná podmínka to je, ale taky ten 1 cm může rozhodovat o tom, jestli okamžitě poletí přímo ke slunci, anebo naopak jako odletí daleko za to. Jo, jako to by ještě nebylo. Takový jako podstatnější prvek chaosu je, že on jako skoro vypadá, jako by to fungovalo. Jakože to nejde spočítat, ale skoro jako sugeruje, jako podívejte se, jako to se tak pěkně počítá, to se tak pěkně opakuje periodicky, jak to mátlo to trestolarany. Jo, čili vlastně, že nějakou pravidelnost předstírá, matematicky řečeno je to, že je hustá množina periodických bodů. V každém bodě je blízko něco, co se bude přesně opakovat. Říká se tomu choreografie en těles a je to teďka takový jako hit matematický. Jo, že prostě skoro to vypadá, při stresolarané si žijou pěkně, všechno se pěkně pravidelně točí a vlastně jako nemají tušení, že je to prostě jako za pár let hodí úplně jinam. Jo, a nebo se to točí, že to hází tam zpátky, takovou osmičku to dělá, ale v zásadě se na něj zvyknou, že chvilku se teda, že prostě chvilku se uspí nebo vysuší ty svoje těla a pak zase se jako napustí vodou a to funguje, a pak zase uspí, napustí, anebo nějak složitější, ale v zásadě detekovatelný cykly. Napustí, napustí, uspí a tak dál, tak dál. Tomu se říká ústa množina periodických bodů, že prostě jako každou chvilku to bude vypadat, že to skoro, skoro máte řešení. Takový jako věc, která vlastně jako je trošku jako opakem, který jako nemusí být nutně chaotický, jsou rovnice statistické fyziky, které vlastně třeba šíření plynu, kde prostě jako nepoužíváte každou molekulu, ale oni jako nepřestírají, oni ty rovnice nepřestírají, že se ty molekuly chovají stejně. Oni prostě jako tak jako lítají tam a zpátky a my je vezmeme velké množství, kde se všechno zprůměruje, s tím počítáme. Jenomže ani tohle v chaosu nemáme. A možná, když si ještě nevíme rady, kde to ještě není vyřešené, možná už to je vyřešené, ale když jsem se tím zabýval naposledy, tak vyřešené nebylo, byly rovnice proudění. Jako jsou ty, které vedou prokazatelně chaosu, chaotické, jsou ty, které jsou jako opravdu nechaotické a pak takové, které vlastně jako vychází statisticky. To znamená, že nakonec vezmete všechny prvky dohromady, se nějak jako vynulujou a chová se to poměrně pěkně. Dneska se to používá k tomu, jak se šíří virus, nejvíc ze všeho. Tyhle. No a třetí podmínka je transitivita, totiž, že vlastně jako všechny stavy nakonec jako dřív nebo později na všechno dojde. Na všechny možné stavy. Jo, čili to bych charakterizoval takovou podmínkou, že chaos není černá skříňka, černá labuť, ale plná pandořina skříňka čeští. Tak pak to začíná být chaotické. Což jako současná epidemie přesně je. Černá labuť by byla, kdyby to byla epidemie, která prostě projde světem, někoho pozabíjí a pak lesne. Jenomže co se stalo prostě? V Argentině chtěli být milenci spolu,
půlka Argentiny hlala covid, jo, jako lela s covidem, že prostě to rozšířili. V Austrálii si nějaký zaměstnanec, který byl asi, který asi jako neměl úplně pevné postavení, protože byl imigrant, jako nevím, jestli mu rozložil vrsty nebo tak, tak na černo pracoval a protože chytl do covid, tak si vymyslel, že ho chytl s, nevím z čeho, asi z nějaké donesené pici nebo něco takového, z nějakého jídla doneseného. Okamžitě zavřeli celé město, možná stát, protože byli podezření, že, protože vzniklo podezření mylné, že se dá přenášet takhle přes předměty, šířit epidemie. A tak dále, tak dále. Takových jako prostě najednou černých labutí, které rozvrátili ten covid. V Austrálii to vedlo k tomu, že jsou bez covidu. Jako to je jako, ta černá skřínka může, ta černá labuť může být i hodná. Ale prostě, prostě jako najednou se to prostě nějakým způsobem stalo. U nás už 14 dní odložili roušky, co by to dělalo, ví sám ten velký žonglář. Jako nevíme, kdyby jsme odložili. Je možný a já si myslím, že bychom to ustáli. Jako kdyby jsme opravdu jako spustili včas ty povinné roušky. Ne v takových podmínkách. Tak. Historicky se zmiňoval Poincarého a v praxi Lorence a jeho meteorologický model. Je to prostě něco, co se jako dá spočítat, že se nedá spočítat. Špatná zpráva, že to strašně špatně detekuje zpátky z dat. Co se vlastně stalo, to chaotické. Epidemiologické modely, nevím, jestli jsou chaotické, doufáme, že aspoň trošku ne. Tak, tomu to. V dalším kole se teda vrhnu na ty nemožnosti logické a výpočetní. A možná předtím řeknu jeden grob, který jsem tady ztratil, tak ho tady vypíšu. Já jsem totiž tady ztratil jeden grob. A chtěl jsem vám jako ukázat příklad toho, tak já ho jako řeknu jenom a zjistil jsem, že mi z té přednášky vypad. A on souvisí s tím, že vlastně výpočetní. Já ho první řeknu teda a pak ho napíšu. Jde o to, že máte dvě čísla MN, přirozená, které mají tu vlastnost, že vlastně jejich prvočíselný rozklad obsahuje přesně stejnou sadu prvočísel. Přičemž ta druhá vlastnost je, že N plus 1 to samé dělá. Otázka je, jestli takový existuje konečně nebo nekonečně mnoho. Tak, protože to najednou se dotýká logiky. A je to právě přesně grob, který je odvozený způsobem, který je poměrně obtížný, ale on je i samoobtížný trikově, jako je řešitelný. Takže existuje konečně nebo neko nebo mnoho dvojic MN, takže já chci, aby se dostalo ty prezentace. M a N mají stejnou sadu prvočíselných dělitelů a M plus 1 a N plus 1 to samý. Tak, jestli jste nadšenci nebo jestli to znáte, můžete to zkusit, jako bylo to z těch úloh, které jsem našel nejhezčí z těch grobů. Jinak jako já jsem na něj docela vyrůstal na tomhle antisemitismu, akorát jsem nevěděl, že to je antisemitismu, že to vzniklo v důsledku antisemitismu, protože jak se rozpadl Sovětský svaz, tak najednou jako se všechny ty archivy uvolnily a tyhle úlohy se dostaly prostě do časopisu jako kvant, kvůli tomu se vyžadu ruštinu. A bylo to fakt pěkný, jako železní matematická olympiáda. Hodně bylo geometrických, tak to byly nudné, ale tohle je jedna z těch jako hezkých, si myslím. Ona už trošku se dotýká tohoto, že my jsme se bavili o Poincarém, nebo já jsem mluvil o Poincarém, já se kouknu, co promítám ještě, já si teda jako náhodou nepromítám nic, super. Poincaré byl matematik, kterému šlo o to, aby to nějakým způsobem popisovalo praxi a aby to vyvolilo početní. Naopak Hilbert a další zkoušeli najít opravdu jako nespochybnitelné jasné základy matematiky. Ty praktické záležitosti byly jako druhotné, když tomu věřili. Bylo takový jako trošku vespor, tak jako Hilbert, myslím, že byl Němec, Poincaré to bral jako zbytečnou technikálii a tak dále, než by se s ním dohadoval takhle. Tak, ukázalo se,
že prostě tam, kde došel Poincaré s tím chaosem, tak úplně úplně stejně došli do stejné nemožnosti, došli logici. Snahou udělat nějaký prazáklad matematiky, který bude logicky nespochybnitelný. To bude další kapitola, totiž o nemožnost, která je buď logická, anebo výpočetní. Já jsem je s dovolením spojil do jedné, protože vlastně mi to přijde jako podobné témata docela. Tak, co se ukázalo, co ukázal Gödel, tak vycházel, hodně se o to snažil Russell a Whitehead, snažil se najít prostě nějaký jako univerzální, snažil se o to Frege, Poincaré a tak dál, bylo jich hodně. V zásadě oni už věděli, že některé věci, jako některé ty problémy starého Řecka, ty antické problémy matematiky, ty klasické, nemají řešení. Jenomže oni tak jako přinejmenším ten Gödel věděl, a samozřejmě všichni ostatní taky, že to je poměrně jako dobře vidět, že nemají řešení. Jo, že prostě můžeme dokázat, že nemají řešení. Můžeme buď jako řešení najít, můžeme dokázat, že neexistuje. Tertium natura. No, a tak se jako říkali, jestli jako to funguje po každý, že prostě všechno můžeme dokázat, nebo že neexistuje. Tady ten důkaz spočívá v tom, že vytvoříme něco, co úplně přesně splňuje to, co si představujeme pod pojmem Euklidovy axiomy a nebude tam trisekce úhlu, nebude to jako natura kruhu. Gödelověta o neúplnosti tím začínám. Jenomže jim do toho hodil vidle Kurt Gödel, brněnský rodák, kterého všichni znáte. Začnu tím, co k tomu důležité je, co je možná dobrý zmínit, je Gödelověta o úplnosti. Gödelověta o úplnosti tvrdí, a to je celkem jako jednoduchá, příjemná věta, že každá bezesporná teorie má model a vlastně ty modely, že jsou takový, jako ona byla trošku starší ta věta, ty modely jsou takový jako příjemný způsob a takový jako praktický, jak dokázat něco nejde. To, co jsem říkal, byl vlastně to, co jsem říkal o té rovině, kde nebyla trisekce úhlu, to byl vlastně model roviny. To byl model axiomů euklidovských, který byl jiný než reálná krát reálná čísla a nešlo to. Gödelověta, a tak jako buď tak si řekneme, jako buď něco můžeme dokázat, a nemůžeme, nebo můžeme dokázat, že nebo můžeme stvořit model, kde to neplatí. Jako, nebo to vyvrátit. Dokázat, vyvrátit, a když jako si myslíme, že to nedá dokázat, vyvrátit si axiomu, tak si tvoří model, to neplatí. Jo. Špatná zpráva je, Gödelově to o neúplnosti. Ne. Nejznámější asi taková ekologická věta matematiky. Odpověď, našel zásadní odpověď, která zní ne. Naše odpověď na to, že opravdu se nedá. Jak tam říkali, že samozřejmě každé smysluplné tvrzení se dá na okamžitě vrátit. Takhle to vypadá jako trošku takhle, jako jeho samotný důkaz je poměrně jako obrovská technikálie. Jako, takže kdybych ji přednášel tady, tak se tady piplám jako v čísilkách. V podstatě on tohle přesně tvrdí o výrocích aritmetiky, čili počítací, a povedlo se mu jakoby výroky o číslech tvrdit výroky o výrocích. Takhle to jako zauzlit. Jednoduše, že do těch čísel nějakým způsobem zakoduje výroky a pak vlastně, že prostě jako koduje, tak jak koduje písmenkama nebo počítačově, tak mi zakoduje výroky. A pak, pokud s tímhle číslem děláme tohle a tohle, tak dojdeme k tomu, tak jako prokazujeme, dojdeme k tomu nebo k tomu nedojdeme, k tomuto výsledku. No a pokud s tímhle výrokem a tím vlastně dokázal, tím do toho zakodoval mimo jiné ty axiomy a pak zakodoval výrok jako tahle věta není dokazatelná v téhle soustavě axiomů. Tím se zamotoval do sebe a ukázalo se, že to nefunguje. Není to úplně univerzální, například jako jsou úplné teorie, ale funguje to pokaždý, kde, pokud potřebujeme aspoň přirozený čísla. Vracím se k tomu, co jsem říkal o té rovině. Zatímco, co je to? Rovina, jsme se smířili s tím, že rovina není co rovina, tak jako takový, že přirozené čísla nejsou to samé, co si myslíme, že jsou přirozené čísla, prostě je na větší nekonečno, tak s tím se smířuje poměrně špatně, jako v té hlavě, ale je to tak, no, svignete si. Ukážu pár zajímavějších forem dokazatelných výroků. Jedna z nich je tato hračička, že prostě vezmete nějaké číslo, Gorštejnová posloupnost, vezmete nějaké číslo, já to zkusím třeba 132, když bude studé, tak udělíte dvěma. A když bude liché, tak ho vynásobíte. Takže 66, tak ho zbavit jen dvěma. Je liché, tak ho vynásobím třema a přišlo jedna. 100, dělím dvěma. 50, dělím dvěma. 25 vynásobím 3, přištu 1.
přesně takové věci, které baví ty děti na těch kalkulačkách. Nevím, jestli se taky dělali, ale trošku něco furt odmocňovat nebo násobit sebou samým, ale ne. Co trošku protahuje, ale... Jsem ani nevěděl, že to bude tak nadlouho. Jsem zvolil náhodné číslo. Ne náhodné, ale které mě první napadlo. Nevypadá to moc nadějně. Teď už to možná půjde. Jo, teď už to půjde. Teď už je to jasný. Už jsme v cíli. Tak. Nebo to, že prostě Goldbach, Goldstein, pardon, tvrdí, že se nakonec dostaneme k jedničce pro každé číslo. Potíže v tom, že lze dokázat, že tohle nelze dokázat. Maximum aritmetiky, hurá, jsem tam. Jako člověk to může zkoušet, zatím se nenašlo, ale takhle, my když tvrdíme, že to nelze dokázat vyvrátit, tak to praxi znamená, že když to zkusíte s kterýmkoliv normálním číslem v vozovkách, tak to vždycky dojdete časem. Jo? Jenom za prvé nevíte, jak dlouho. A za druhé, protože kdyby se zkusili s číslem třeba 167 miliard 363 a prostě už se dostali do konečna, tak nemůžete dokázat, že se do toho dokonečna dostanete. No, takhle, to jako byl příklad. Jiný příklad takového, jako prostě, jsou to všechno takové hříčkové, je tohle. Tohle myslím, že dokázal dokonce Matfiak Česká, Martin Lebl, myslím si, doufám, že se to nepoplet teda. To je hříčka Herkules a Hydra. Herkules bojuje s Hydrou takovým způsobem, že vždycky usekne nějaký krk, nějakou hlavu, to znamená nějaký list, a stane se, že z toho listu vyroste několik kopií jejího dědečka. To znamená, po prvním useknutí se stane tohle. Jo. V podstatě, a kolik bude kopií, závisí jako za koliká ty pokus to udělá. Či na první pokus, když to udělá poprvé, tak vyroste jedna kopie, na druhý pokus dvě kopie, na třetí pokus tři kopie a tak dále, tak dále. Potíže v tom, že vypadá to překvapivě, ale vždycky nakonec vyhraje Herkules tímhle, na tou Hydrou. Ukazuje se, že to opět nelze dokázat, jo? Takže vlastně jako nevíme, ale prostě jako nakonec stejně, ale jako ty pro ty běžný, k tomu prostě dojdeme, když se to zkusíte. Tak, to je takový jako příklady úloh k tomuto. Takový druhý problém, který jsem chtěl jako, který opět má... Tenhle problém. Druhý tip, který vede k tomu, bylo zaprvé to zmíněné Fejtinovo číslo. Co teda říká ten problém zastavení, že tak, jak Gödel mluvil o výroky, které kodoval na čísla o číslech, tak Turingův problém zastavení vlastně se zabá algoritmama. A tvrdí, že kdybychom se náhodou pokoušeli udělat, někdy prostě, když něco počítáme, tak čekáme jako pekelně dlouho. Nebaví nás to, nudí jsme se, ale taky bychom rádi věděli, jestli buď to někdo počítá nebo ne. Jo, jestli vyčerpá všechny prostředky, nebo jestli jsme tomu neudělali nějakou chybu. Tak bychom rádi, jako kdyby nám to jako někdo předem zkontroloval, nějaký algoritmus nejlépe, jestli prostě, když ho nakrmíme, tak jestli se zastaví nebo ne. Čili vlastně my mu tam zakodujeme nějakým přes klávesnici ten algoritmus, což je vlastně takový jako posloupnost slov, posloupnost příkazů, čili vlastně text, a pak ho pošleme nějaký vstup a zeptáme se, skončí to nebo ne. Turing tvrdí, že prostě něco takového nemůže existovat, program, který by fungoval vždycky a tak dál. Jo, můžeme zakódovat slovo, můžeme zakódovat samozřejmě algoritmus textem, tak to děláme běžně, můžeme zakodovat algoritmus textem a říct mu o jiném textu, ať se vyjádří, ať něco udělá, ať ho spustí nebo tak, ale nemůže poznat. O ten důkaz je pro mě jednoduchý, jestli algoritmus skončí nebo neskončí, prostě zamotáte to podobně jako ten Gödel. Pokud by takový algoritmus byl, nakrmíte ho sebou samým,
tak kdybyste ten algoritmus zakrmili sebou samým, tak můj v zásadě jako každá odpověď byla správně. Jako buď by skončil, pak řekl, že skončilo, by neskončilo, pak řekl, že neskončí. Ale kdybyste to nakrmili opakem sebou samým, ten, který, což jako není těžký přehodit, aby ten, který skončí, neskončil a naopak, jo, přehodí to tak, tak vlastně se dostáváte do sporu. Pokud skončí, tak neskončí, pokud neskončí, tak skončí. Tohle má důsledky, že spoustu věcí prostě nelze řešit algoritmicky. Ne, že to trvá dlouho, ale že to prostě jako je naprosto nemožné řešit. A mimo jiné je tam prostě to Chaitinovo číslo, ten výpočet je poměrně komplikovaný, ale je to vlastně číslo mezi 0 a 1, které nedokážeme spočítat. Ukazuje se tak, že se prostě vezmeme nějaký algoritmus, který říká, že si prostě vezmeme nějaký algoritmus, nějaký takový jako dostatečně univerzální a ptáme se pro každý text 0 a 1, jestli skončí nebo neskončí a pro ty, které skončí, spočteme 2 na minus dobu, za kterou skončí a sečteme to. Je to reálné číslo, dá se dokázat, dá se nějak vymezit, kde prostě zhruba je a kde prostě zhruba je. Potíže v tom, že je prostě nespočítatelné. Přesně z důvodu problému zastavení, neřešitelnosti, je to číslo nespočítatelné. Na rozdíl od mosty ze dvou, kterou jako umíme celkem snadno. Takový jako poměrně zajímavější, takový jako, to je zase hříčka, Chaitinovo číslo existuje. Takový zajímavější děl Franěk tady z vedlejšího ústavu, z UI, z ústavu informatiky, s Krčálem, který tuším z Matfizu, mají docela zajímavý výsledek, takzvanou robustní neřešitelnost. Co to znamená? Jako to je poměrně jako běžná, naprosto běžná algoritmická úloha, kterou řešíme ke své velké smůle intuitivně. My si totiž myslíme, že když se trošku změní podmínky, tak se trošku změní řešení. Ale ono to není vždy pravda. Takhle, my vycházíme z tohoto. My prostě vycházíme z intuice, kterou nám dávají funkce jedné proměnné. Pokud jsme prostě jednou nad nulou a jednou pod nulou, je to spojitá funkce, tak se tam dostaneme. Takže vlastně můžeme říct jako tady, prostě někde mezi 0,5 a 1,5 bude kořen. To je robustní řešitelnost. Tady je funkce x na druhou minus 0,1, tady to vidět není, jako je tady kořen, já jsem to udělal schválně, aby to nebylo vidět. Jo? Tady prostě kořen je, ale není z tohoto způsobu vidět. Oni to zkusili zobecnit na vícedimenzionální systémy. Jako kdy vlastně, tady je prostě funkce tu, kterou jsem dával ten grob, kterou jsem dával do toho grobu, a v zásadě, kdyby tam bylo minus 62,25 nebo 62,64 nebo tak jako to řešení je někde tady blízko. Prostě nic se nestane. Naopak tady bylo x na druhou minus 0,01 a tady víme, kdyby tady bylo plus 0,01, tak jako na jedno řešení není. Jo? Takže vlastně jako vlastně, kdybychom to vzali jako x na druhou, tak už to robustně řešitelnost nemá, když jenom x na druhou. Jo? Prostě druhou plus něco málo není a tak dál. Co ukázali Franěk v článku, který v zápěti ukážu, toho mám. Ukázali špatnou zprávu a sice za prvé, že tohle není řešitelný problém a za druhé, i v těch dimenzích, kde je řešitelný, je řešitelný v takto třeba 10, jako 10 rovnic, jo? Jako máte třeba 10 nebo to jako úplně běžný, 10 nelineárních rovnic a chcete vědět, jestli má nebo nemá kořen a to i když nevíte přesně ty podmínky, takže je exp složitý, i tam, kde se to jakž tak dá, čili Krčal a Franěk. Takže jedné ukázali obecnou řešitelnost, a i tam, kde je řešitelnost, i tam, kde je řešitelnej, tak tam. Prezentnu s dovolením, když jsou to kolegové. Petr Franěk si tím vysloužil Erdošovo číslo 3 tímhle článkem. Tak. Jo, tak jako ukazuje, že to jako spíš řešitelné není a prostě přesně. Jo, nemůžeme prostě být prostě algoritmus, který by to odpovídal univerzálně. Další takový jako neuniverzální jako důsledky, které trošku většiny hříčka, je, to je asi jako nejzajímavější, to jsou prostě materiály, samozřejmě hypotetické, nikdo nevymyslel, ale na bázi spinových skel, ale jako zase nikdo nevloučí, že takový jako něco třeba se smíchá, kterým prostě jako upřejeme makrovlastnosti.
Co jsou spinová skla? To je takový hypotetický model spin glazes. Vlastně takový jako nějaký části, které jsou magnetické, které se chovají na základě sousedních prvků. Nějaký zemní vlastnosti na základě sousedních prvků a vyvíjí se. A počítá se s tím, že je strašně moc, že vlastně že vytváří nějaký materiál jako obrovský. My jsme zvyklí, že takový jako materiál má takový jako vlastnosti, třeba teplotu. Tenhle článek nevyvrátil teplotu, to až později, ale zase je zase jednodušší, vyvrátil prostě spektrální posun. Že vlastně, kdyby náhodou takový materiál měli ufoni, tak my vlastně jako, jak to sledujeme, ty materiály přes spektrální posun, tyhle by se nemohli vidět. Prostě nevěděli by jsme, kolik to je. Jinými slovy, materiál, který pak jako nemá teplotu, kde byste došli v zápětí, k těm se podařilo dojít. A přesně tohle, že kdyby jsme... No, končím. Aha, to se mi nedaří. Tak počkat, počkat, počkat. Tak já to jdu. Já už dílnu. Je to lepší? Super. Jo. Jo. To jsou takový, tak tohle je ta citace. Jako chci jenom ukázat, že vlastně tahle věta o rozhodnosti má jako mnoho překvapivých důsledků. Hlavně jako zajímavé je, že vlastně my jako narážíme na důsledky v reálném světě, že prostě něco, že prostě bychom, jako kdybychom opravdu trvali logicky na matematice, jako na výborné modelu reálného světa, tak bychom tím dokázali, že reálný svět neexistuje. Jako, máme tady materiál bez teploty, který jako může existovat. Máme tady, jako v praxi to samozřejmě takhle není, v praxi to znamená jenom to, že naše matematická aproximace není tak dobrá, jak, jsme si, jak, si, jak, jak bychom si rádi mysleli. Jo, je to takový jako příklad je, že když se řeší nějaký problém prostě fyzikálně, jo, jako dejme tomu, chcete řešit problém nejkratší cesty v grafu, tak si upletete síť, každé dva dáte, upletete si síť, dáte každý dva, jak to navrhovali, prostě každý dva budou mít délku, upletete síť, kterou já mapu, tady bude prostě Praha, Brno, Jihlava, Ostrava a tak dál. A hledáte cestu z Jihlava do Ostravy, že prostě natáhnete, vedete Jihlavu Ostravu natáhnete. Jako, tak tohle zrovna funguje velice snadno. Ale většina takových systémů nefunguje. Jako většina najde nějaké řešení, které prostě není správné. Většina těchto systémů. Jo, nějaký jako lokální. Takže vlastně oni fungují, ale fungují špatně, jo, tyhle fyzikální. Takže tímto jako chci říct, že to, že vlastně dokážete, že v reálném světě, že se přiblížíte těmato větama, těmato nemožnostma reálnému světu a dokážete, že reálný svět neexistuje, tak to jako není. Jenom prostě ten váš model to nepopisuje správně. V principu ty spinová skla jako nejsou vyloučená, že by mohly existovat. Potíže v tom, že oni nejsou nekoneční. Oni jsou jako z konečního množství a pak už to jako řešitelný je. Jenom jako pekně těžký samozřejmě. Podobně jako prostě, když máte tu síť, tak se do toho spíš zamotáte a tak dál. Takže abyste se nebáli, že problém při těle jako vyvrací existenci sluneční soustavy nebo keplerovský systém, anebo že tyhle spinová skla, které nemají teplotu, vyvracej to, že když tam vrazíte teploměr, že vám nic neukáže, jo, vám něco jako ukáže, co má tak jako ten spektrál gap vám ukáže. Tak, já už asi skončím, protože jsem tak jako se dostal až do toho 21. století, které výsledky jsou skutečně 21. století, od těch starých řeků. S dovolením na závěr se vrátím k tomu jednomu grobu, kde vás zajímaly další. Proč jsem ho zmiňoval? Proč jsem tenhle zmiňoval? Protože tenhle přesně, hele, ono existuje jedno řešení, které má, a pak existuje nějaké jako falešné řešení, které vede opravdu na ty Gödelovy neurčitosti. Má prostě jako dopady na prostě fungování logiky. S tím přišel, myslím, že Erdős, s těmi dopady, ale už je to poměrně komplikované téma, takže jenom jako zkuste to třeba vyřešit, dostat matematici, no nejste, nemusíte, je to takový hezčí. Já jsem chtěl vybrat nějaký negeometrický, protože ty geometrie jako už vím, že nikoho nebaví řešit něco pravítkem a kružítkem. Tak, kdo to má vyřešeno, kdo má dotazy, děkuju za pozornost a omlouvám se za ty časté pády. Tak já děkuju za zajímavou přednášku. Už asi klidně můžeme ukončit to sdílení. Jo, stalo se. Jenom kdyby tomu byl dotaz. Stalo se, jo, stalo se. Stalo kdyby tomu byl dotaz. Já se omlouvám, já mám kameru ze spodu, takže to vypadá hrozně pitomně a nedokážu to koordinovat. Já mám nový počítač s kamerou ze spodu, někdo tak vynalezl a nedá se s tím moc dobře pracovat, takže vypadám tak, jak vypadám. No. Jo, v pohodě. Tak...
Prosím, pište otázky do chatu, máte-li nějaké, ať jich máme dostatek. Já mezi tím si dovolím zopakovat pozvánky na příští akce, totiž na pátek, kdy tady s námi bude Lukáš Čížek z Entomologického ústavu Akademie věd, který bude hovořit o ochraně hmyzu v České republice a o amatérské vědě entomologii. Potom v úterý bude hovořit Jaromír Beneš z Přírodovědecké fakulty Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích o změnách v sídelní struktuře na území České republiky. No a potom ten další pátek bude hovořit Martin Přeček o jaderné chemii a možná se podíváme také trošku do zákulisí Ellie Beamlines. Tak a jinak ještě, pokud vás naše přednášky zaujmou, či zaujaly, tak budeme rádi, když našemu kanálu dáte odběr a případně pokud zvážíte naši podporu v crowdfundingové kampani na webu Startovač. Odkaz najdete když tak v popisku pod videem. Tak, máme tady první otázku, takže já si ji dovolím hned položit. A já ji nevidím. Já jsem v chatu a nevidím ji. To je na YouTube v chatu. Jo, takhle, tam nejsem. Aha, no, dobře. Jo, tak otázka zní, zdravím, jaký je váš oblíbený neřešitelný problém? Všechny. Tyhle ranice mi bavily jako vždycky. To znamená, že vlastně jako, že jsem dělal diplomku na dynamické systémy, jako neřešitelný nebo nevřešený, nebo ten, který, jako takhle, můj momentálně oblíbené jsou z teorie her, protože mě zabývá nejvíc, původně byly neřešitelné, tak jako v, řekněme v dětství, nebo jako v době zrání mě oslovil ten Gödel, potom se mi zalíbily ty Twingovské, a v současné době se mi líbí ty chaotické systémy a hlavně neřešitelnost nějakých strategií z těch her. Jo, jako to jsou současné oblíbené. Snažím se řešit i nějaké nevřešené problémy, ale to je něco jiného, tam se jako nedá dokázat. Jinak všechny. Tak a, teda, a ty nevyřešené problémy, jaké jsou vaše oblíbené? No, nevyřešený problém, já mám jako, já jsem vyřešil jeden v současné době nevyřešený problém, já se musím pochlubit, ale jako, prostě já jsem si myslel, jak se člověk, jako prostě, jak se člověk myslí jako matematik, že se stane jako strašně slavný, že je nějaký nevyřešený problém, tak to je prostě jako nevyřešený problém z teorie her, který je úplně z první knížky teorie her, Oskar Morgenstern a Neumann, jo, jenomže problém byl, že ten nevyřešený problém jako nikdo jako nedeklaroval, je takový zapomenutý, taková zmínka. Konkrétně šlo o to, jakým způsobem musí být symetrické, prostě, že když máte nějakou hru, já to řeknu možná na příkladě, jo? Že prostě když prostě hrajete nějakou hru typu větší bere, tak vlastně stačí karty, nemám žádný karty, stačí takhle přehazovat. A v zásadě nezáleží na pořadí hráčů, jo? Jako když hrajete nějakou hru. Potíž je, když začne hrát Pexeso. Když začne hrát Pexeso a máte víc hráčů, tak se střídáte prostě a řekněme, že se střídáte. Začíná tenhle, další kolo začíná tenhle a tak dál. Vypadá to jako spravedlivě, protože střídají lidi, kteří začínají. Potíže v tom, když je tam vaše jako pětiletá neteř, tak vše prostě jako mistrovství za Pexesu. Nervy tečou a všichni jsou napjatí, každý se snaží jako neotevřít nějakou kritickou kombinaci. Přijde pětiletá neteř, je motýl Emanuel, je krteček a ten další prostě sbírá. A je to úplně nezávislé na tom, kdo vlastně začal. A otázka teda, kterou jako položili, bylo, jak v těchto hrách charakterizovat ty grupy, které vlastně tu hru udělají spravedlivou. A oni to dělali, že to jako neví, a vlastně to jako nechali bejt, tu otázku, a já jsem je teďka jako vyřešil, že jsem to nepublikoval. Jo, to je ale to je řešitelný, to není neřešitelný problém, jenom teda, když se na to ptáte. Takže to byl vlastně jako zapomenutý nevyřešitelný problém, nevyřešený, který jako jsem skoro vyřešil, nebo úplně vyřešil. To není tak, jako, že by prostě neřešitelný problém byl něco, co přináší slávu, většinou, co se řeknu, no a co, to je takový, tím jsem možná skončil tu přednášku, jako to byl konec mý přednášky. Na konci jsem jako takovou citaci, ne, to už je Lorem Ipsum, kdy, protože jako myslím si, že takový jako největší problém matematiky nakonec není to, co, že je řešitelné a co ne, ale vlastně kdy funguje no a co a kdy ne. Jakoby vlastně jako nevíme, co je jako správný řešení nějakého řešitelného problému a co ne. Jo, proč jako no a co? My jsme tady viděli, že nějakým způsobem no a co fungovalo u SIR modelu. To je můj oblíbený možná řešitelný problém.
jako kdy je dost dobrý prostě, kdy je to dost dobrý a kdy není. Ale to je takový metaproblém, to není matematický problém. Kdy prostě jako posoudit nějaký trik jako dost dobrý a kdy jenom jako uhybný manévr. To nevím. Dobře, tak jo. Děkuju. Další otázka. Úplně jsem nepochytil tu část se spinovými skly. Jak moc jsou pouze hypotetická? Naprosto. Jako v reálu se samozřejmě nikomu nepodaří. To by se museli opravdu přesně napitvat. Jako některá jednoduchá spinová skla se dají realizovat, ale aby měly přesně vlastnosti, které chceme, tak to se nedaří. Jo, to prostě jako, jsou na, jako současné by jsou naprosto hypotetická, ale jako nejsou vyloučená jako materiál. Jo, jako prostě kdyby se s tím nalili tu práci, tak opravdu vytvoří. Je to něco, co prostě je teoreticky možné, něco jako, já nevím, prostě jak je to na Mars nebo tak. Ale jako model je vlastně, jako model spinových skel vychází z toho, že ty části prostě jakým způsobem interagují se sousedy. A ta interakce je jednoduchá a definuje se poměrně přesně, jako jo, jasně. Jo, což jako vlastně přesně ty jako částice dělají, že interagují se sousedy. A jako když umíme ty mikromateriály, vlastně jako z mikroroboty už by to šlo realizovat, si myslím. Nějakými nanoboty, jako kdyby si chtěl, někomu chtělo vytvořit tolik. Tak, takhle no. Ale jako taková jsou naprosto hypotetická. Děkuji. Další otázka. Existuje vůbec nějaká hranice mezi velmi obtížně řešitelnými problémy a problémy neřešitelnými? No, to je právě to, co tak jako, co je jako zneužívali v tom Rusku, nebo v tom Sovětském svazu. Oni tam měli prostě kvóty, jako především na židy teda, jako bylo to jasný a dávali jim. A často jako ty odvozili nějakou řešitelnou problému něco, co jako přímočará cesta vedla k řešitelnému problému. Ta hranice, no my vlastně jako nevíme. Určitě, jako myslím si, že v grupách, jako ve všech teoriích, kterýma se zabýval, ta hranice nějaká byla. Třeba příklad, myslím si, že ta hraniční, já jsem se právě snažil prezentovat hraniční, je ten problém tří těles nebo ten chaos, protože vlastně ono jako spousta konfigurací vede jako naprosté pravidelnosti, tak to jako řešitel nějakým způsobem je. Jenom prostě do toho potřebuje spát víc a víc síly. A jednou jako nám ta síla nevyjde. A pak se srazí Merkur se Sluncem nebo ze Zemí. Logicky, jestli jsou nějaké logické, to nějaká hranice mezi velmi obtížným, my hlavně jako nevíme. Takový jako typický příklad je NP úplnost. Jo? To je možná jako asi největší problém současné matematiky. Myslím, že v tom smyslu, že je na ně vypsána největší cena, nějaký bilion dolarů nebo co, jako když je teda vyřešená Fermatova věta, která byla zase řešitelná i obtížná, tak tohle je a ta vlastně, to znamená v podstatě, to jsou jako nějaký, jako, to je prostě nějaký systém algoritmů, nějaký algoritmy na něco, třeba co bude jako příklad, jo, jako třeba logická splnitelnost nebo jako cokoliv. Třeba skoro všechny algoritmy, které používáte, mají nějakou jako NP úplnou podobu. Třeba jak nastavit rozvrh, aby lidi chodili, nakazili se covidem, jo, aby jako každý dostal chvilku, jak nastavit rozvrh. To je NP úplný problém. Potíž je v tom, že my nevíme, jestli završit rychle nebo pomalu. Jestli existuje algoritmus, který by završil rychle. Dá se to vyřešit metodou pokus omyl, anebo inteligentní pokus omyl, ale to je v zásadě pomalý. Ale jako my hledáme algoritmus, který by završil rychle. A my vlastně jako nevíme, jestli existuje. A někteří si myslí, že existuje, někteří neexistuje, někteří si myslí, že to je nerozhodnutelné. V zásadě jako, kdyby existoval, tak je to hodně špatná zpráva, protože by to porazilo vlastně veškeré šifrování. Spousta šifrování se spoléhá na to, že to nebude existovat, že to nikdo neporazí prostě, protože nebude existovat rychlý algoritmus, který vyřeší NP úplný problém. No třeba rozklad čísla, prvou čísla, dejme tomu, no, velký. To se tomu blíží, není to úplně to samý, ale jo, to je takový hraniční možná. Protože vlastně nikdo neví, jestli je to dokázáno vyvratitelné. Tak. Tak děkuji. Já si jenom dovolím poukázat na to, že na problém P versus NP měl u nás přednášku v lednu, myslím, že to bylo loňského roku, Jaroslav Nešetřil, takže pokud máte o toto zájem, tak vám doporučuji se na tuto přednášku podívat. A, můžu? Jak? Ano? No, tak to řekněte. No ne, že doporučuji ještě v zásadě jednu přednášku a zapněl se, kdy přednášel. Nešetřil dělával jako do té doby, než se tady rozpad svět, tak dělávali jednou měsíčně takový pražský informatický seminář, kde byl dobrý, a jeden tam byl prostě na meze umělé intuice. Jako, a je to jako pekelně těžká přednáška, ale bylo to podobný, že vlastně jako, když učíme intuitivně a učíme to intuitivně, tak taky to má své limity.
výpočetní, pardon, tak tu doporučuji zhlédnout na videu taky. No, nechtěl jsem skákat do vaší přednášky. Pohodě. Další otázka je, zda ty groby jsou obecný pojem nebo jen úzce historický? Grob znamená, nevím, jestli chápu otázku správně, ale grob znamená rakev. A tomu tak jako postupně začali říkat, jo, v tom Rusku, tak jako, že mu prostě dají grob, jo, za ty přijímačky, jo, jako, že se řekli grob, postupně jako jaké intenzity, vynesli to z toho archivu a dali. Někdy to byla prostě opravdu jako šikanerská úloha, třeba jako příklad, jako takový, tak to jako nic moc, ale některé byly jako sofistikovaný, že vlastně jako, že nebylo odvolání. Jo, aby se jako moc zestěžovali. Takový příklad jako úplně jako šikany bylo nějaký rovnice, kde byla snad odmocněna z x minus 2 krát x na druhou minus 1 nebo z takového, jo. A teďka v zásadě jako v tomhle, tam jako je řešení, tam jde o to, jestli řešení minus 1 nebo ne, tak to jako racová pohledy. Jo, jako někdo řekne, že minus 1 ne, protože vlastně minus 3 jde odmocnit, někdo řekne, že jo. A ukázalo se, že jednoho jakoby žida vyhodili na to, že tam uvedl takové řešení, které nešlo spočítat krát 0, a druhého naopak, že to neuved, jo, jako že to byla šikana evidentně. Jo, ale ty groby, co jako říkat, prostě byly jako sofistikovány, které matematice vymýšleli. A bylo takové, jako bylo, nějak se to dostal do ruštiny, ale znamená to rakev, jako nebylo to slovo, které by vzniklo pro tyhle úkoly. Doporučuji tu knížku, jako Soudu Einsteine, propadl jste z matematiky. Na podobné téma. Děkuji. Další otázka. V matematice není definované dělení nulou. Existuje nějaký směr v matematice, který by operoval s definovaným dělením nulou? Ano, můžu pustit. Ano, jako třeba konečná tělesa. Jako takhle existuje. Dejme tomu konečná tělesa, že v zásadě konečná tělesa, to je třeba sčítání modulo něco, třeba modulo 11, dělení a tak dál, a oni se jako rozšířit na to, že tam rozšíříte, jakoby přidáte něco jako formální nekonečno, ale konečné nekonečno, tam přišla 0 až 11 a nekonečno. A cokoliv lomeno 0 je nekonečno. A pak z toho vznikají jakoby formálně nějaké grupy. Můžu ukázat, jak to vypadá, protože tím zoukonosti zabávám právě v souvislosti s tím teoretickou jedním problémem, jestli to někde mám, tady to mám. Jo, to jsou nějaké výpočty, ale tady to je. Jo, vlastně jako počítání modulu nějaký prvočíslo plus minus, to vám dá nějakou jednoduchou grupu nebo těleso plus minus krát. A pak se jako řešíme, jakým způsobem to těleso dá různě kroutit, depermutovat a tak dál. A jeden z způsobů je, že se to rozšíří formálně o nekonečno, kde to funguje takhle to dělení, že prostě a krát nekonečno plus b lomeno c krát nekonečno plus d je a lomeno c a cokoliv krát nekonečno je nekonečno, nekonečnou a nekonečném je jedna v tomhle případě. Jo. V reálné analýze to moc dobře nejde, protože stejně jako 0 lomeno 0, vlastně nevíme, jestli je to 2x0 nebo 3x0 lomeno 0, ale pokud máte jenom konečně mnoho možností a je tam možnost jenom jedna, tak se použije ta jedna. Jo. Jako nemají s tím nikdo problém a hezky se s tím počítá. Takhle. Jo. Jako, takže dělení nulou. Horší je dělení malýma číslama, protože pak se dostáváme k tomu chaosu. To je přesně důvod, proč jako není, proč jako ti trsolárané nakonec vymřou, nebo jo, protože vlastně to je jediné řešení, které se objevilo přes tu posloupnost, nakonec dělí strašně malýma číslama až nulou, až skoro nulou. Tak. Tak, děkuju. A další otázka. Doporučil byste nějakou literaturu na téma možného, nemožného v matematice a fyzice? A, takhle, moment. Můžu. Tak, jsem na promítači, to nejsem. Nejste, musíte se. Na promítačce. Teď jsem na promítačce, já se odzdílnu. Už jsem na promítačce. Jo, už. Taková jako dobrá literatura, i když je to vlastně pop,
ale velice pěkně popsané, jako tam jsou spíš ty cíle než ty metody. Je Logicomix, převzal jsem z toho pár obrázků, takhle, aby, možná jsem neřekl některé obrázků, některé jsem převzal z toho Logicomixu, některé kreslila moje dcerka, Valérie. Jo, takže je uvádím jako spolautorku. Logicomix je takový jako populární, potom Smulian to docela populárně popisuje v knížce, jak se jmenuje tahle knížka, z těch českých teda. Pak tady nějaký životopis Gerla, na to možné, nemožné. Co ještě? No je to jako spousta, záleží jako na co se zaměřujete, na který z problémů, ale co týče těch logických, ta otázka má ty logický nebo na kterou nemožnost? Já teďka nevidím. Ta otázka byla jenom na možné, nemožné v matematice. Hranice možného, no. Jedna, dvě, tři. Z české literatury přeložené ten Logicomix. Pak je taková jako dobrá knížka, která se s tím hraje, ale ta je stará a někteří si myslí, že to staralé Gödel, Escher, Bach od Hašta Fraje. Jo, to možná mám taky, se podívám. To si s tím tak spíš pohrávat. Ten Logicomix popisuje víceméně ty cesty, jak já tady najdu. Gödel, Escher, Bach, Hochstaffer. Tak já je najdu internetově, trapně. Na sdílnu. Jako přeložili, myslím si, že Fiala dlouhou dobu jako se snažili dopřekládat. Tak, tahle knížka, jo, tahle je taky taková jako povídací. Pak samozřejmě, jako čím již jdete, tak tím buď musíte do anglické literatury, anebo do hodně odborné. Ono se toho přeložilo docela dost. Například jako další, která jako je tahle teorie množin ze starších. S tím zabývá tím rozšiřování množin, protože to měl být základ. Tahle Balcara Štěpánek, teorie množin, je sice starší, ale taky zabáze přesně jako tím nemožným v tomhle, v teorii množin, nebo ty brání se té neukazatelnosti mimo jiné. Má tam na to pasáže. Co týče kombinatorických, tak to mě nenapadá nic zrovna. Kromě mojí diplomky, která se ztratila. Jo, co týče kombinatorických nemožností. Co týče chaosu, tak to asi budete muset zahraniční literatury. To si neuvědomuju, že by se něco přeložilo pořádného chaosu v česky. Jo, záleží, jako kterým směrem míříte, se tím logickým. A co týče těch výpočetních, tak asi spíš jenom články, nevím, jestli někdo sepsal. Jo, a pokud vás zajímá, už jsem citoval ta kniha o těch těžkých problémech a o tom, jak byly zneužívání v tom Rusku, tak to, co jsem ukazoval, to soudruhu Einsteine propadlo z matematiky nebo něco takového, jak se to jmenovalo, tam se by sdílal už. Děkuji. Další otázka je, jak je vůbec definována matematická řešitelnost, respektive neřešitelnost nějakého problému? Když jsou nějaké problémy neřešitelné Turingovým strojem, ale řešitelné kvantovými počítači? To nevím. To druhý nevím. Já si myslím, že ne, protože vlastně kvantový počítač, principem kvantového počítače není, že by řešil problémy, které jsou turingovsky neřešitelné, ale že řeší rychlé problémy, které byly řešitelné pomalu. Takže si myslím, že tady ne, že tady jako tudy cesta nepůjde k tomuto, jo, že by kvantový počítač rozhodoval správně. Jako tam je podstata v tom, že vlastně rozdíl je v tom, rozdíl těchto dvou typů neřešitelnosti, jakože to není jako prakticky řešitelné, to bylo strašně dlouho je, že když náhodou někdo má řešení a prostě vám ho takhle jako náspěv před obličej tohle řešení, tak byste v zásadě nebo počítač je schopen poznat, jestli to správně nebo ne. To jsou ty pomalý. A u těch neřešitelných to vůbec nefunguje, jo, jako jo, protože to vlastně nefunguje, třeba u toho Franěka nebo co jsem ukazoval. Že prostě kvantový počítač vám přijde a nemůže vám naspat, jako tohle je řešení toho problému, protože najednou by problém jako nebyl neřešitelný. A pokud by řešitelný jakkoliv kvantovým počítačem, orákulem, nějakým prostě nějakým věžcem, který vám to řekne, skálový zrn, tak by byl řešitelný způsobem jako velice jednoduchým, totiž že by metodou pokus omyl, že by se vzali nějaký obrovský počítač, zaměstnal na miliardy let, že by zkoušel jedno po druhém, jako Rumburak v tom filmu, že by zkoušel ty zaklínadla v tom svém seriálu vlastním Rumburak. Jo, že prostě si nechal generovat zaklínadla od počítače. Že by zkoušel jedno po druhé, zkoušel snahou není řešení.
Jo, a tohle by zvládlo stejný době kvantový jako nekvantový počítač, jenom jako ten kvantový rychlej. To znamená, že to, co není řešitelný, tak není, si myslím, ani úloha, ani pro kvantový počítač. Dobrá. To, co nejde. To, co jde, tak udělá rychlejš. Možná. My ještě nevíme, jaký jsou mezi kvantové počítače. Jo? Jako, myslím si, že to je v plenkách. Ale to, co nejde, vůbec tak neudělá. Děkuji. Další otázka. Je možné odhadnout, kolik je v Česku teoretických matematiků a znají se všichni mezi sebou? Nevím, jako do jaké míry teoretických. Já ani nejsem považován moc za teoretického matematika, protože vlastně jako teorii dělám jako opravdu jenom tak jako bokem. Jo? Jako většinou dělám z daty, třeba Bishop nebo tak, jo? Ale Bishop. Ale jako za teoretickou, ale jako že si znají všichni, tak to se rozhodně neznají. Všichni, dokonce se neznají ani všichni, kteří se zabaví podobným oborem, nebo se třeba potkají, ale jako, proč by se mě zná všichni, jako nějaká univerzální matematická konference není, to by bylo všechny, co, pro všechny, co zajímá, těch ústavů je hodně a jako, pokud jsou to jako podobné, pokud se zabaví podobným tématem, tak se znají v tom smyslu, že četli svoje články, no když jsou v Čech, tak se možná i znají, ale nebo aspoň nepodobným, ale nebo se znají náhodou. Ale že by se znali všichni, to asi si myslím, že spíš ne. Já rozhodně všechny neznám osobně. Rozhodně ne osobně. Takže odpověď je ne, protože bych musel znát všechny. To je existenční důkaz. Děkuji. Možná ještě mě napadá, jak se tady mluvil o tom kolegovi, který má to RDŠovo číslo 3, tak jestli byste mohl pro... některé méně znalé diváky vysvětlit, jo, co to je RDŠovo číslo a kdo má v Česku třeba nižší RDŠovo číslo. No, nižší mají ti, kteří takhle. RDŠovo číslo je takový jako grafový vtip původně, jo, ale který ukázalo se, že má jako teoretické konotace, samozřejmě, když se nemáme zrovna tím RDŠovým číslem a že má velkou cenu. Takhle, v podstatě RDŠovo číslo, ta teorie k němu vychází z RDŠových prací, že vlastně každý člověk se s každým zná přes 6 lidí, což nás teďka jako činí velmi nešťastnými přes epidemiologii, že jsou vlastně krátké cesty mezi všema lidma, nákazy a tak dál. No a taková jako, řekněme, populární forma tohoto poznatku byla právě RDŠovo číslo, že RDŠ měl číslo 0, kterýkoliv matematik publikoval s RDŠem, měl číslo 1, kdo publikoval s někým, kdo publikoval s RDŠem, ale sám nepublikoval s RDŠem, měl 2 a tak dál, tak dál. Ukázalo se, že je to jako velmi cenné, protože vlastně za nějaký, na eBay nebo někde se vydražilo RDŠovo číslo 3 nebo 4 za poměrně velkou částku, řádově $10,000. Že prostě jako já mám takové RDŠovo číslo, když s někým napíšem článek, musí být korektní, seriózní, napíšu tím článek a bude mít. Jo. Myslím si, že to je dobrý, nicméně myslím si, že vzhledem k tomu, že tady máme velkou sílu lidi jako nešetřila a podobně, tak ty budou mít číslo 1. Jo, jako nemůžu teďka okamžitě doložit nějakým článkem, ale určitě bych se podíval. Nicméně myslím si, že nešetřil a lidi kolem něho budou mít číslo 1 a od něho se odvíjí vlastně ty vysoké RDŠové čísla, protože vlastně ten Petr Franěk si vysloužil 3 právě s tím Krčálem, který byl taky z toho kamu, z toho party. Takže jsem to vysvětlil snad správně, jak daleko prostě přes publikace matematických článků odborných se jak se chlasil snad RDŠovi. Samozřejmě čím rychleji, tím lépe a dneska už nemůžete mít 1, protože RDŠ je mrtvej. Nebo jako můžete mít, ale nezískat. Děkuji. Tak. Zatím nemáme další otázky, takže já ještě jednou si dovolím zopakovat pozvánky na příště a mezi tím prosím pište ještě nějaké další otázky, máte-li. Takže jenom tady stručně, příští přednáška bude v pátek od 17 hodin. Bude jí mít Lukáš Čížek z Entomologického ústavu Akademie věd a bude se věnovat problematice ochrany hmyzu v České republice. No a potom za týden v úterý bude hovořit Jaromír Beneš o změnách sídelní struktury na českém území. Super, podívám se rád. Kdy tak odhadujete, že budou přednášky naživo? Kdy bude první přednáška naživo? Odhadem. Jo, tak to fakt jako nevím. Jako to bych rád věděl, ale myslím, že jsme se tak s kolegyní bavili o tom, že do prázdnin, že se obávám, že to bude jako ještě online.
Možná k té teoretické matematice, že vlastně jako nevím, můj jako oblíbený obor je teorie her a to jako není jasné, jestli je teoretická nebo ne, jako to má opravdu jako teoretické prostě nějaký věty o pevných bodech šílený, které prostě mají šílenou topologii v sobě, ale potom ještě mají jako velice dobré aplikace a pak mají teoreticky velice dobré aplikace, třeba volební systémy, nemyslím demokracii 2.1, to je blbost, jo, jako teoretická teorie her, myslím opravdu, které ale samozřejmě nikdy se neuplatí, protože by se museli prosadit, nebo nějaké třeba systémy na dražby. Takže jsou teoretické, ale byly by praktické, kdyby jenom je někdo prosadil. Někdy se prosadí a pak se dostávají do bolovky. No, takže jenom jako, že není jasné, co je teoretický matematika, co ne. Takže k tomu to ještě možná. Tak. Tak těším se nějaký. Milenu speciálně. Tak ještě tady máme otázku. Je automatizované řešení matematických problémů také neřešitelný problém? Ano, je to neřešitelný problém, protože vlastně by to tvrdilo, to je přesně neřešitelný problém v důsledku přesně toho Gödla. Jako skutečně takový jako pokusy byly, protože by se vlastně tím pádem dalo všechno jako vyřešit. Takhle, jako, že to, že to automatizujete, takhle, automatizace sama o sobě neřešitelný není, protože to můžete udělat, ale neřešitelný, aby to fungovalo vždycky. Dokonce neřešitelný problém je úplně blbej integrál, jo, úplně blbej integrál, který vám jako skoro každý zatím řeší, tak je dokazatelné, že není řešitelný v tom smyslu, že vám jako, že když počítáte tu primitivní funkci něčemu, a tak se dá najít funkce, že vám to krásně rozloží, prostě všem řešíte, a najednou potřebujete řešit, jestli tohle, tenhle kus výrazu je nula nebo ne. A na tom se zasekne, to je neřešitelný problém, dokazatelně. Takže vlastně jako integrál jako funguje, prostě jako když si prostě chci integrovat nějakou funkci, můžu převést názorně, tak jako prostě spousta integračních systémů jako funguje. Jo, takže to je vlastně další rozdíl mezi tím neřešitelným, že v praxi to funguje. Jo, integráte, třeba já nevím, řekněte mi nějaký sinus x lomeno x na druhou x, píše to dobře? Jo, no, tak vlastně kosinus integrál, jako vyšlo to poměrně snadno. Jo, window, jo, prostě když mě napadne nějaká, tak jako vyšlo to poměrně snadno. Jo, takže vlastně jako co, takový ty běžní vyřeší, ale je dokazatelné, že to nevyřeší, že prostě jsou nějaké, které vám nevyřeší, protože najednou dostanete čísla, které nevíte, jestli jsou nula nebo ne. Takový jiný příklad prokazatelného problému je, že máte dlaždice, nějakého podivného tvaru, několika malou tvarů, a máte dokázanou vyvrátit, jestli s tím pokryjete celou rovinu. Tak třeba čtvercema pokryjete, takovýma zubama pokryjete, elkama, ale nikde prostě nevíte. Jo. A přesto to většinou to uhodnete, ale jako prostě jsou jako nějaký patologický příklady, ze kterými se někdo nezabývá, ale kde by se vám to zaseklo. Pokazatelně. Takže to je automatické řešení. Automatické řešení tím tuplem samozřejmě, jo, protože by takhle dopadlo. Na to, když se to týká úplně jednoduchého integrování, tak tím pádem to funguje přesně i na automatické systémy. Ono by to bylo ideální, kdyby jako jsme dostali matematiku tím, že jsme měli počítač, který generuje tvrzení a pak ho dokazuje nebo vrací furt, jako jedno, druhé, třetí, čtvrté, jo, a dáme na to čas, ale nefunguje to. My jsme odpočívali. Děkuji. Jelena také zdraví. A mezi tím nám tady přišla ještě jedna otázka, totiž když je matematické dokazování obecně algoritmicky neřešitelné, používá se to občas, že se to třeba zkusí a ono to vyjde. Třeba při konstrukci nějakého důkazu. No, zrovna tenhle software, který jsem ukazoval, ta Wolfram Matematika, tak oni se snaží vybudovat nějaké matematické dokazování. Já se přiznám, že jsem to ještě jako neskoušel použít, ale jako jo, jako někdy to prostě vyjde a máme to. Jako, oni jako, myslím si, že to občas vychází docela geometricky, jako v geometrii, jako jestli jde nebo nejde něco skonstruovat kružítkem a pravítkem, že tam se to celkem dojde. A pak v nějakých takových jakoby formálních logických větách, jo, ale dokázané vrátit nějakou jako věcnou větu, to je na dlouhý lokte, a čekat na to, jestli to vyjde nebo ne, s tím, že možná to nevyjde. Třeba pro tu Herkules hra to nevyjde. To třeba víme, ale nevím, jestli by ten počítač poznal.
a tak dál. Jako poštař vám velice dobře vyvrátí nějakou větu tím, že ukáže protipříklad. To je jako je dobrý služebník v tomhle. Že zkusíte prostě různé možnosti a ukáže vám protipříklad. A jakože by to dokázal, spíš si myslím, že takový hříčky zatím jenom. Takový jako opravdu jenom ty, co nejsou jako moc k něčemu dobrý. Děkuji. Další otázky zatím nejsou. Takže jestli ještě rychle nějaká nepřijde, tak už bychom to mohli pomalu asi ukončit. Tak já pak jdu dom. Já jsem dneska vymýšlel, kvůli spojení vypravil do kanclu. Ale jsem tu sám, tak jsem bez roušky. Ano. Tak další otázky teda už opravdu patrně nejsou, takže já ještě jednou děkuji za zajímavou přednášku i diskuzi a těším se na viděnou na nějaké další přednášce a doufejme, že už naživo diváky psal. Jo. Tak jo, těším se. Můžete se odpojit teda? Ano, můžete se odpojit, loučím se s vámi, mějte se. Tak naživo, zdravím, já se podívám i na ty internet. Tak a já se s vámi taky loučím, vážení diváci, a těším se na viděnou v pátek na přednášce Lukáše Čížka. To je ode mě pro tu chvíli všechno. Mějte se hezky. Naschledanou.